Kizliar Alpha D2. Je to takovej hodně militantní model. Řekl bych skoro vycházející z Bajonetu. Je falešný ostří na hřbetě. Ta čepel je velice robustní. Opravdu spíš bojový model než outdoorový, ale dá se celá určitě používat. Záštita z Wu-Tangu. Líbí se mě ty příjemně měkký ocásky, že to netrčí do všech stran. Když už tam ten ocásek má být, tak tenhle ten měkčí mě vyhovuje víc. Tomu armádním použití nahrává i pouzdro v kamouprově.